Sešli jsme se tady proto, že si nechceme vzít naše práva. Situace je o to smutnější, že jsou to práva, která česká společnost už měla. Mnozí jste tady velmi mladí, takže si nemůžete pamatovat situaci před rokem 89. A například poslední rok byl nesený nepokoj také v oblasti životního prostředí a například protesty proti Stonavě, Kapčíkovu nad Mároš, proti stavbě ve Stromovce, protesty v Teplicích proti špatnému vzduchu. A myslím si, že i toto vedlo k tomu, že to vnímání společnosti po roce 89 bylo velmi citlivé vůči tomu, jakém prostředí žijeme. A už v roce 92 bylo zakotveno právo spolků vstupovat do všech správních řízení. Bylo to v zákoně o ochraně přírody a krajiny, ale týkalo se to právo vstupovat do všech správních řízení, jako do stavebních řízení, do důlních, všelijakých řízení, podle důlního zákona a i dalších. A státní moc si postupně ukrajovala z těchto práv a v roce 17 si ukrojila největší kus. A to je to, o čem tady už mluvil můj předřečník, že prostě toto právo občanské jsme pozbyli. Současná vláda dala jakýsi velmi vágní příslib, že to napraví, ale nestalo se tak, nenapravila nic. A proto tady jsme. Myslím si, že musíme opravdu dát najevo, že to není možné. Není to možné i proto, že Česká republika se zavázala tím, že přistoupila k Aarhuské úmluvě, že právě bude jednak poskytovat informace veřejnosti, které se týkají životního prostředí, ale jednak, že zajistí účast v řízeních. Takže paradoxně díky osvíceným ministrům Vabrouškovi, Moldanovi a Dejmalovi jsme tu legislativu měli ještě před tou Aarhuskou úmluvou, ale v tuto chvíli to také mimo jiné závazek mezinárodního práva. Takže doufám, že se nám to podaří zlomit. Děkuji.